Nejsem si jistý, jestli by tohle internet měl vidět. Ty jo. Nevěřím, že se do tohohle pouštím. Já se chci předem omluvit za to, jak zním. A taky to chci vysvětlit. Já jsem minulý týden někdy chytil takovou lehkou rýmu, takže jsem už 2 týdny tak nějak jakoby on and off nemocnej. A taky teda asi vypadám unavenější a taky jsem trošku unavenější. Ale myslel jsem, že se do tohohle pustím i tak, protože 30. video už je za rohem a fakt to chci hecnout a být on schedule. Tak jdeme na to. Já jsem si ještě vzal brýle, ať nemusím koukat na ty unavené oči. Asi je to takhle pro mě i lepší. Tak jo, jak jsem se vůbec dostal k fotce? Já jsem se k fotce nebo jako k fotografii dostal poprvé asi tak před 5 lety, plus minus. A jestli jste koukali na ty videa o studiu v zahraničí, nebo jestli jste viděli ten recap z našeho road tripu po Slovinsku, tak víte, že jsem od malička jakoby chodil do jazykových škol. A mimo angličtiny jsem taky chodil na němčinu. A jestli jste teda z Prahy, tak víte, kde je Goethe Institut. Je to taková ta budova naproti Národnímu divadlu jakoby. Takže já jsem po škole, po té jazykový, vždycky šel pěšky na Václavák, jakoby na červený metro, na C-čko, a odtamtud jsem jel metrem domů. No a časově někdy kolem toho jsem zároveň dostal od kamaráda takovou nabídku, jestli bych mu nechtěl vypomáhat. On dřív dělal videa v takový svý malý videoprodukci, kterou měl, a v určitých měsících měl strašně moc práce. A tak jsem mu pomáhal stříhat a vybírat klipy, aby vlastně ten jeho proces stříhání byl mnohem rychlejší a takový prostě víc fluent. No a časem došlo k tomu, že jsem si začal vlastně vypůjčovat jeho techniku. A když to spojíme vlastně s těma nočníma pochůzkama, začal jsem po nocích fotit street a pak časem i přes den. Takže takhle jsem začal fotit, takhle jsem přišel k focení a zároveň jsem takhle přišel ke Canonu. Takže začínal jsem teda na street fotce, fotil jsem street photography a takhle vznikaly moje první fotky. Já jsem vždycky byl na 6-kový řadě, to znamená, že já jsem fotil na 6CD a 18-55 klasicky. A pak jsem pokračoval na pevnou 50 f1.8, takovou tu plastovou, a myslím, že jsem měl tu první verzi nejdřív. Tu jsem si koupil z bazaru a už v té době stála pár stovek. Na to 6CD jsem fotil teda brutálně dlouho. A pak jsem přešel na 6D, což už byl full frame. A teď mám 6D Mark II, takže jakoby já čekám na nějaký převrat úplně totální u Canonu, abych mohl přejít na něco profesionálnějšího bezzrcadlovýho. No a s tím, jak jsem začínal, se pojí tyhle fotky a ty bych si chtěl projít teďka s váma a skritizovat je tak nějak nebo jako pokecat si o nich. Takže jdeme na to. Máme tady první fotku. Já jsem teda nevěděl, mě nikdo neřekl, že se nefotí na 9-16 nebo jak to je. A takže mám všechny fotky, jak kdybyste prostě natáčeli nějaký film, já nevím. To je docela ostuda teďka. Když pominu ten šílený formát, tak co se mi na tom líbí? Začněme těma pozitivama. Líbí se mi strašně, jak vlastně ta babička tam sedí na té lavičce sama. Je to prostě strašný art a takový deep shit totální. Takže ta babička se mi tam líbí, jak tam sedí sama. A za ní jsou ti mladí, vlastně lemtají pivo a asi si to užívají ten krásný den. Zatímco babička sedí na kraji lavičky sama teda, jak už jsem říkal asi 1000krát, pardon. A vypadá to, že spíš přemýšlí a vzpomíná. Ta fotka jinak barevně v pohodě. Teď už bych ji asi takhle neupravil, ale není to nic šíleného, není to nic trendy. A taky mi hodně vadí to pozadí, jak je rušný. Jak je to na APS-C, asi 18-55 hádám. Tak to pozadí je ostrý jak předek. Když půjdeme dál, to je moje první fotky jídla. Takže tady ta fotka byla z eventu, to byl můj první event, který jsem fotil, vůbec jsem na to nebyl ready. Spolužačka mě právě oslovila, ona dělala hostesku v tady té firmě a právě oni hledali fotografa. A tak se mě zeptali, jestli to nechci jít na fotě, jak říkám, OK, no, tak dojdu, že jo. A bylo to šílený, jakože ty fotky, tyhle fakt, jako ty internet nikdy neměl vidět. Takže moje první fotka jídla. A pak se podíváme na to, jak vypadají moje fotky jídla teďka, že jo. Když půjdeme dál, stejný event, tohle je ta kamarádka, která mě tam dohodila, nechutná fotka, všechno je ostrý, že jo. Tady to je něco málo z té street fotky, kterou jsem dělal, šílený, jakože pořád mám úchylku na lidi tlačící vozíky, ale tohle je an inch too tight. Rozhodně bych to nekropoval takhle blízko k tomu vršku, to mi vadí. Taky mi vadí všechny ty rušní elementy okolo, jak jsou ostrý, jak tam není žádný ten depth of field. Rozhodně tady bych dal dole taky trošku víc místa, ale jinak v pohodě. Ty barvy opět
nic moc, ano, ta fotka není moc ostrá ani, že nevím, kam se ztratil ten fokus. Myslím, že ten fokus je stát i na ty krabice tady nebo něco takového. Tady ta fotka mě docela baví. Vadí mi tady ten koš nalevo. Šopnul bych to trošku víc doprostřed, aby oba byly veprostřed, tím pádem by jakž takž každý měl svoji třetinku. Přišlo mi to strašně vtipně, jak do sebe tlačili tu klobásu všichni. A ještě vlastně pán mi tady dává duck facík, kouká přímo do foťáku, což je super. A teda jako s tou klobásou je spojený to, že jako nechci být zprostý, ale že to vypadá, že si hraje jakoby se svojí klobásou. Takže to mě pobavilo na té fotce a to si myslím, že hraje výborně. Tak další fotka je tady. Tady už mi někdo řekl, že se teda nemá fotit na 9:16, asi to byla ta paní, že ukazovala 9:16, ne chalanko. Tahle fotka mě pobavila, líbila se mi teda víc, když se tady ta slečna nekoukala na mě. A asi předpokládám matka s dcerou možná. Tohle je absolutně nechutný, tohle internet nikdy neměl vidět. Tahle fotka se dostala na všechny stránky toho Prague EU. Ten zápas slunce byl fakt dobrý, byly tam červánky, ale tohle jsem asi trošku přehnal. Nechutný edit, jsou tady ty crushed blacks a shadows, to je úplně odporný. Tyjo, fuj. Šel bych teďka, kdybych měl šanci to vyfotit, asi bych přeběhl tu silnici, abych tam neměl ty kole a ty auta. Vzal bych jenom ten hrad, možná bych to vzal i na portrét a rozhodně bych takhle nepřeháněl ten edit. Taky bych smazal tady ty kolejnice ve Photoshopu, když už teda, nebo jakoby tady ty dráty bych smazal ve Photoshopu. Je to nechutný. No a teď, vlastně když porovnáme moje fotky jídla, jak vypadají teď, tak tady to je vlastně moje jídlový portfolio. Takže teď takhle vypadají nějak moje fotky jídla a myslím si, že to je docela v pohodě kontrast oproti tomu, co jsem fotil dřív. Takže když pak vezmu tuhle fotku a porovnám ji prostě vedle týhle, tak asi v tom nějaký ten pokrok za těch 5 let je, že jo. Jinak momentálně se hodně teda věnuju přírodě a spojení člověka s přírodou. Pořád mě baví street, jsem z toho nadšený, když to dělám, mám z toho fakt radost. Je to něco, co prostě jako u čeho se strašně odreaguju a mám to rád. Teď jsou třeba červánky ukázaný taky, si myslím, že dobře. Jedna z mých nejoblíbenějších fotek rozhodně ze Šumavy. A tyhle fotky jakoby všechny znáte. Taky jsem se lehce pustil do portrétů, který mě baví. Baví mě spíš takový ty lifestyle portréty, než ty studiový sessions, ale myslím si, že je potřeba ovládat obojí, nebo aspoň teda já bych chtěl ovládat obojí. A to je jakoby všechno. Takže tolik z mojí práce. Takže nějak takhle vypadá mých 5 let pokroku. Rozhodně ještě místo a prostor, kam se zlepšovat, kam bych chtěl jít, co bych chtěl dělat, jak bych chtěl, aby ty fotky vypadaly. No a abychom to nějak zakončili. Jak bych chtěl teda pokračovat a co bych chtěl dělat, když už jsme to teda otevřeli. Jak už všichni, kdo na tyhle videa koukáte, tak víte, že právě teda dopisuju svoji bakalářku a taky jakoby fotím. A nevím ještě úplně, jestli chci někam na magistra a tak podobně. Prostě mě baví pořád objevovat ten vztah přírody a člověka, jak už jsem říkal. Chci se zatím hodně věnovat přírodě, chci u toho zůstat, baví mě to. A kam bych to chtěl směřovat pracovně a kariérně? Určitě bych to chtěl směřovat na freelancera, ale ještě to teď nevidím po světlý stránce nějak, jakoby, protože jsem přesně po škole a ještě na sobě musím hodně pracovat, takže si hledám spíš kreativní práci, kde budu moct tvořit a která mi dá zároveň nějakou jakoby volnost, abych si právě mohl ve svým volném čase a o víkendech ještě dělat to svoje a pracovat na sobě. To je pro dnešek všechno, já se omlouvám za to, jak unaveně zním, ale prostě jsem tohle video chtěl už udělat, strašně dlouho jsem ho chtěl už natočit, protože si myslím, že to je zajímavý sdílet takhle svoje stories. A jestli máte taky nějaký příběh, tak ho určitě napište do komentářů. Myslím si, že tam nikdo žádný příběh nenapíše teda, protože na to kouká asi 20 lidí pořád, ale co? Příště už teda 28. video, což znamená 2 videa do konce a zbývá nám ještě jedno video do uzavření série o studiu v zahraničí, takže na to se docela těším a to je pro dnešek všechno, mějte se krásně a my se vidíme příště, zatím, čau.